Anthony Coutney, Bella Solange, reprezentantky stáje Montana. Tam má 90 roků, ne? To mám já, ty grapa. Padek je borto. Hoši, pobíte se, nebo housky. To bude. A ten šalvy, já jsem 2 měsíce neuvěděla, chtělo by se si dobře představit. 63:15 je oficiální čas a kolo trestné body je krásná kulatá nula. Blahopřejem, magistra Jana Jarková přijíždí do soutěže. Po druhé, reprezentantka jezdeckého klubu Hana. Rock'n'Roll je Krista, rovněž z leta, která se touto jeskyní představí. Tato jeskyně v letošní sezóně má dva mladé, teprve 4leté koně, s kterými zahajuje, pokračuje v skokových soutěžích. Víte, že její starty v sezóně 2012 byly zrušeny díky tragickým 2011 díky tragickým událostí, která postihla jezdecký klub Hana.